Dobrý den, vážení diváci. Informujeme vás, že tajemník městského úřadu v Tachově vyhlásil výběrové řízení na obsazení místa úředníka nebo úřednice odboru sociálních věcí a zdravotnictví městského úřadu v Tachově. Předpokládaný den nástupu je 1. července 2019. Přihlášky do výběrového řízení mohou uchazeči zasílat do 8. března 2019. Nabízíme 5 týdnů řádné dovolené, zvláštní příplatek, indispoziční volno, příspěvek na stravování a penzijní připojištění. Všechny podrobnosti najdete na webu města Tachova nebo na úřední desce městského úřadu. Děkuji vám za pozornost.